Dobrý den, mé jméno je Jiří Kostrun a rád bych vás seznámil se svojí prací na téma studium působení protinádorově účinných metalohelikátů. Experimentální část této práce jsem prováděl na Biofyzikálním ústavu Akademie věd v Brně, konkrétně na oddělení molekulární biofyziky a farmakologie. V prezentaci bych na začátku shrnul současné přístupy a způsoby léčení rakoviny. Poté krátce pohovořím o metalohelikátech, sloučeninách, jejichž protinádorové účinky jsem studoval. A potom vás seznámím s experimenty, které jsem použil a s jejich výsledky. Nakonec své výsledky v několika bodech shrnu. Rakovina je jednou z největších výzev současného zdravotnictví. A přestože se vyhlídky onkologických pacientů v průběhu času zlepšují, je řada nádorů stále špatně léčitelných. Léčba rakoviny stojí v současné době na čtyřech hlavních pilířích. Radikálním přístupem je chirurgické odstranění nádoru, pokud je to možné. V mnoha případech je však operace vyloučena. Navíc i po odstranění nádoru je často nutné podpořit léčbu dalšími přístupy. Radioterapie patří také mezi lokalizované zákroky. Je však vhodná jen pro určité typy rakoviny. Biologická léčba je taková, která k odstranění nádoru využívá prvky a procesy imunitního systému. Chemoterapie je systémová léčba. Spočívá v podávání cytostatik, látek zastavujících buněčné dělení. Podstatou působení cytostatik na nádorové buňky je hlavně to, že na cytostatika jsou citlivější rychle se dělící buňky. Příklad nádoru velmi citlivého k chemoterapii je choriokarcinom. Naopak maligní melanom je často chemorezistentní. Existuje několik základních mechanismů, jakými chemoterapeutika působí. Cílovým místem působení léčiv je často DNA, případně RNA. Mezi látky působící přes DNA patří například syntetické sloučeniny, jako je cyklofosfamid nebo cisplatina. Jiným terčem protinádorového působení v buňce může být cytoskelet, protože správná funkce cytoskeletu je klíčová pro rozdělení buňky. Látky působící na cytoskelet jsou často rostlinného původu. Patří mezi ně například alkaloidy z bavlínkovce růžového, jako je vinblastin a vinkristin, nebo taxany z tisu, například paclitaxel nebo docetaxel. Podávání chemoterapie je spojeno s vážnými vedlejšími účinky. A velkým problémem zůstává také rezistence k terapii. Proto stále existuje potřeba a hledání nových protinádorově účinných látek. A důležitým aspektem při tomto hledání je pochopení mechanismu, jakým účinné látky nádorové bujení zastavují. Jednou skupinou sloučenin, které mají slibné protinádorové účinky, jsou metalohelikáty. Tyto sloučeniny vznikají samouspořádáním. Jako samouspořádání se označuje proces, při kterém se z neuspořádaných složek systému vytvoří organizovaná struktura, a to bez vnějšího vlivu. Na vytvoření této struktury se podílí specifické lokální interakce mezi jednotlivými složkami. V tomto případě se utvořil metalohelix ze tří ligandů a dvou atomů kovu. Já jsem ve své práci studoval dva izomery této sloučeniny. Byla syntetizována na univerzitě v britském Warwicku. Vyskytuje se ve dvou izomerech, lambda a delta. Tak budu pro jednoduchost tyto látky nazývat. U podobných sloučenin bylo již dříve zjištěno, že vykazují slibné protinádorové účinky. Proto jsem ve svém výzkumu nejprve stanovil cytotoxicitu těchto sloučenin v nádorové buněčné linii. Poté jsem určil, kde se buňce metalohelikáty hromadí. A nakonec jsem se pokusil zjistit, jakým mechanismem metalohelikáty působí. Ve svých experimentech jsem používal buňky prsního karcinomu MDA-231. Míru cytotoxické a antiproliferativní účinnosti lambda a delta izomeru metalohelikátu jsem stanovil metodou založenou na sloučenině MTT. Množství přežívajících buněk je úměrné intenzitě barvy v jamce. Sestavil jsem graf v závislosti přežívajících buněk na použité koncentraci metalohelikátu. Z grafu přežití jsem odčetl hodnoty IC50, což jsou koncentrace, při kterých je v jamce 50% buněk oproti kontrole. Z tabulky je patrné, že oba izomery zadaných podmínek inhibovaly růst buněk při submikromolárních koncentracích. Lambda izomer byl mírně účinnější než delta izomer. Potom mě zajímalo, kde se tyto sloučeniny v buňce hromadí. Proto jsem materiál z buněk ošetřených zkoumanými sloučeninami pomocí kitu rozdělil na 4 frakce. Cytozolovou, membránovou, jadernou a cytoskeletální. Zkoumané metalohelikáty obsahují železo, proto jsem pomocí ICP-MS mohl zjistit, jaké množství železa z metalohelikátů se nachází v jednotlivých frakcích. Po vyhodnocení se ukázalo, že většina železa se u obou izomerů nachází v cytoskeletální frakci. A to nezávisle na tom,
jestli šlo o krátkodobou nebo dlouhodobou inkubaci. Proto jsem v dalších experimentech zaměřil studium vlivu zkoumaných metalohelikátů na dvě hlavní složky cytoskeletu, na tubulin a aktin. Nejdříve jsem sledoval vliv metalohelikátu na in vitro polymeraci, izolovaného fluorescenčně značeného tubulinu. Při polymeraci tubulinu fluorescence roste. Oba izomery polymeraci tubulinu inhibovaly. Čím vyšší byla koncentrace metalohelikátu, tím účinnější byla inhibace. Při porovnání obou izomerů se ukázalo, že lambda izomer je o něco účinnější než delta izomer. U lambdy bylo tedy za stejných podmínek spolymerováno méně tubulinu. Podobně jako u tubulinu jsem postupoval u další složky cytoskeletu, u aktinu. Izolovaný, fluorescenčně značený aktin polymeroval přítomností několika koncentrací testovaných metalohelikátů. Míra spolymerování byla měřena jako intenzita fluorescence. Stejně jako v případě tubulinu, byla i polymerace aktinu přítomnosti metalohelikátu inhibována. Účinnější byl opět lambda izomer, který významně bránil polymeraci již při nízké koncentraci 2 mikromolární. Poté, co jsem zjistil, že je polymerace aktinu a tubulinu in vitro metalohelikáty inhibována, chtěl jsem vědět, jestli je stav cytoskeletu ovlivněn i v buňce. Tubulin v kontrolních a ošetřených buňkách jsem fluorescenčně označil a zobrazil pomocí fluorescenčního mikroskopu. Zatímco kontrolní buňka má jemně vykreslené mikrotubuly, buňky ošetřené metalohelikáty jsou v porovnání s kontrolní buňkou menší. Mikrotubuly se jeví hustší a nejsou dobře rozlišené. Potom jsem v dalším experimentu fluorescenčně označil aktin. U kontroly jsou aktinová vlákna zřetelně patrná. Uvnitř buněk ošetřených metalohelikáty nelze aktinová vlákna rozlišit. Opět je viditelné zmenšení buněk. Zjistil jsem, že oba izomery účinně inhibují růst nádorových buněk. Provádí se v cytoskeletální frakci, inhibují in vitro polymeraci tubulinu a aktinu a ovlivňují stav mikrotubulů a aktinových vláken v buňce. V měřených parametrech byl lambda izomer účinnější než delta izomer. Rád bych poděkoval celému oddělení molekulární biofyziky a farmakologie na Biofyzikálním ústavu v Brně za užitečné rady a příjemné prostředí. Magistře Radmile Poláčkové z gymnázia Šlapanice za cenné připomínky při sepisování práce a vám za sledování mého příspěvku.